Jmenuji se Miroslav Žák, věnuji se archivaci českých a slovenských her. Založil jsem internetový archiv Vision Game, kde soustředuju všechny hry, které byly vydané i nevydané. Spousta lidí si neuvědomuje, že počítačové hry jsou jako umělecké díla. Podobně jako třeba české filmy, které se archivují, tak české hry nikdo nearchivuje. Moje myšlenka byla taková, aby vlastně naše budoucí generace měla přístup k těmto uměleckým dílům a artefaktům, a proto se snažíme, aby jsme získali přístup ke všem hrám a každý badatel, novinář, student si ty hry může zpětně zahrát, vyzkoušet a podívat se. Ke každé hře se snažíme uchovávat zhruba 30 metadat od autorů, od roku vydání, žánru, můžete si tam filtrovat hry podle toho, jestli vás zajímají třeba studentské projekty, nedokončené hry. Mám taky fyzický archiv, zhruba kolem 400 titulů, a jsou to převážně jakoby ještě staré big boxy, které dnes už nejdou moc sehnat. My name is Paul Barak. I'm a chairman of Czech Game Developers Association, which is the only industry organization that is trying to represent and help the studios. So there is like a huge variety of activities that we are trying to cover, and mainly the purpose is to help the industry growth even more. We got very clear one top priority, which is bringing more people to the industry. We started measuring the size of the market 5 years ago. It's 300% growth in 5 years. That's amazing. The Czech games are quite competitive on the international scene as well, so they can compete in this international competition or awards, and that's happening. There is like multiple Czech games that won world awards. It's not just Warhorse or Bohemia Interactive. In game studios or these Madfinger games, they are really targeting like AAA worldwide hits titles. That's what their goal. They don't have small goals. They're looking at the worldwide markets, and they really want to reach the top. Ten vzestup toho českého herního průmyslu bude jenom nahoru. Tím, že celosvětově vychází kvanta her, tak se prosadit je těžké, ale obecně z České republiky pochází velké množství významných titulů, které zná celý svět. Aktuálně vzniká výstava českých her, jmenuje se Nekonečné vesmíry. Tu výstavu organizují české centra. Tato výstava chce prezentovat české vývojáře a české herní projekty ve světě. Tento seriál rozhovorů bude o českých vývojářích, kteří budou součástí naší výstavy.